Příběhu. Jména některých postav byla pozměněna, stejně jako některé události. Televize Nova uvádí. Tak jo, začneme na východním konci. Vezměte psy a oči otevřený. Fajn, chlapi, víte, co máte dělat. Chyťte vraha. Díl druhý. Billy? Ano, pane Gacy. Říkej mi, Johne, jo? Ano, pane. Ty nevíš náhodou, kam tak rychle zmizel Kaslo? Ne. Děje se něco? Došli nám schoby. Jel najít sklad, kde mají otevřeno. Kdy vrátí dodávku? Brzo, brzo, to si píš. Billy? Tak koukám, že ti práce jde. Díky. Hele, nechtěl bys někdy zajít na kulečník? Jasně. Vezmu. Tohle řešit o Vánocích. Mí chlapi mají spoustu jiný práce, než se tahat za Gejsem 24 hodin v kuse. Dietrich s Voltnem už musí domů, vždyť dělají 16. Tví chlapi jsou skvělí, dal si dohromady bezvatý. Ale mají toho už plný kecky. Jestli končíš, tak v pohodě. Já to pochopím, Majku, budu naštvaný, ale pochopím to. I šéfa vlastně potěší, když se mu chlapi zase vrátějí do rajónu. Prej ti jsem tady sehnal to médium. Máš si s tou ženskou ještě dnes popovídat. Jo, to mi ještě scházelo. Co víš, třeba se aspoň pobavíš. Hele, za pár dní se bez chlapů z Delty obejdeš, ne? A mimochodem, ty auta jsou naplý. No jo, já vím, scháním nějakou. No, o auta mi ani tak nejde, ale co ti chlapi? Nadávaj jak špačci, Gej si jim kvůli tomu párkrát pláchnul. Jseš v pohodě? Jo. Jsme moc rádi, že jste přišel. Kéž bych pro vás měl lepší zprávu. Ale nechcete to vzdát, že ne? To rozhodně ne. Víte, je to jako zlý sen. Pořád se modlím, ať ráno vstanu a Chris je doma. Proč by mu někdo ubližoval? Proč? Tohle mu přece nesmí projít. Ne. Tentokrát ne. Panu Gacy mu to neprojde.
Kozenčík, potřebuju číslo na Tonyho Santoriho. Tony mi říkal, že potřebujete něco, k čemu měla ta osoba blízko. Jo. Měl na sobě vzorovaný svetr? Modrou větrovku? Jasně, madam. Popis oblečení otiskli v novinách. Vy mi moc nedůvěřujete, vidíte? Hm? No. Měl pyhy? Jo, ale jen pár. A malé znamenko na tváři? Ano. Tady? No, měl tady takové malé znamínko. Neměl lehkou smrt. Vadí vám to, že? Pochopitelně. Ne, já myslela tu cistu na zádech. Jak o ní víte? Vstřebá se to. Hned, jak zatknete toho vraha. Má svázané ruce a jsou... A ty ruce jsou pořezané. Hluboké rány. Hluboké rány a provaz. Ale ne. Na rukou ne. On... Naplánoval si to. Schválně na tom místě nechal ten sešit, aby se tam mohl vrátit a mluvit s tím Kristoferem. Je to velký chlap. Silný chlap. Silné paže, velké ruce a černý kabát, kožený a pracuje manuálně. To je Casey. Jeho oči. V jeho očích. O něm v novinách nic nepsali, Joe. Je hodně chytrý. Je tak chytrý. Je hrdý na to, že umí klamat lidi. Nemá svědomí. Necítí vůbec výčitky. Je tam něco jako břevno. Vidím, že Kristofer před smrtí hodně trpěl. A můžete mi říct, kam, co pak, prostě co udělal s tělem? Ne. Prosím, musím Krise najít. Musím ho najít, jinak toho vraha snad nikdy nechytíme. Prosím. Vidím nějakou budovu a věž. Něco, co tuhle věž spojuje. Je tam spousta jeřábů, nákladáků, strojů.
Napadá mě nějaké staveniště. A stromy. Spousta stromů. A voda. Cedule? Je na ní napsáno... Evergreen. Evergreen. A pak... velká hromada hlíny. Nevím, co je pod ní. Snad... lidská těla. Jsem strašně unavená, nejde to, promiňte. Ne, ne, nemluvte dál, prosím. Prosím, prosím vás. Tak kde je ten chlap? Proč už toho chlapa nikde nevidím? Vidím spoustu lidí, jsou ve tmě. Jsou to samá těla? Všude samá těla. Oni... Nevím. O, prosím, ať to není jako v Texasu. Co je? O čem to mluvíte? O tom muži v Texasu, co umučil několik chlapců. Kdo? Henley? Arthur Henley? Mluvíte o tom chlapovi z Houstonu, co zabil 12 kluků? Kdo? Slečno Graysonová, kdo tam vykopal ty hroby? Ten, kdo zabil Chrise Genta. Možná nejenom jeho. Už mu to prochází moc dlouho, poručíku. Oh, bože. Víte, co mi tu říkáte? Rozumíte tomu, co mi tu říkáte? Jak to... Jak si můžete být tak jistá? Já jsem si vždycky jistá. Věřím, i když nechci. Do včerejška jsem tvrdil to samé. Měli jste ji slyšet, jak popisovala Gacyho, to bylo neskutečné. Tak si přečetla noviny, no. Ne, ty přece víš, že jsem se o Gacym v médiích nezmiňoval, Jack. Já to vím. Za chvilku začneme fasovat tabulky osudu. Jo. Aspoň by se člověk nevěděl nějaký věci. Nekeci. Dobře. Hej! No. Hele, já vím, že jsou Vánoce. Že na tom případu makáme od nevidím do nevidím a že vás nenechám vydechnout. To teda ne. Jo, ale nebojte se, že vám pak u šéfa nevyjednám pořádný prémie, chlapi. Užij si to, Joe. Jo.
Mrzí mě, že nemám větší praxi. Mrzí mě, že vás líp neznám. Že vy neznáte mě. Tebe známe, Joe. Ale tu paní ne. No jo. No, ale vy jste chytráci. Já vím, možná máte rech, možná je mešuge. Možná včera fakt plácela samý nesmysly. Možná je bláze. Ale pánové, co když ne? Co když má rech? Co když toho parchanta přesně odhadla a my máme co dělat s masovým vrahem? Nejenom Chris Gent a Tresk a ten Miklovič a další nevinní. Co když je těch kluků mnohem víc? Víc, než si dovedeme představit. Hele, jestli má ta baba pravdu a my to teď zabalíme, jestli má pravdu a my toho chlapa nezbalíme a to co nejdřív, dojede na to spousta dalších Chrisů Gentů. Bože... Vydržte, prosím, ještě pár dnů, chlapi. Jenom pár dnů. Co? Jo? Co vy na to? Můžu na chvilku, poručíku? Vydržíte? Bohužel za chvíli mám soud. Hned, prosím. Jen běž, my počkáme. Dobře. Ano, co to tam máte? Chci udělat další prohlídku. To ne. Mám nové informace, madam. Od koho? Dnes ráno jsem měl telefon. To já taky. Volal mi Gacyho právník. Burns, o co jde? Chce vás a Des Plainskou policii zažalovat. Prý vás jeho klient varoval. Jak to, že o tom nic nevím? Víte, já jsem myslel, že ten chlap jenom dělá vlny. Vlny za 750 000. Nezákonné obtěžování, nepovolené domovní prohlídky, bránění ve výkonu povolání, poškození pověsti, etc. A kdy s ním má začít ten soud? Zítra, pozítří, nejpozději na konci týdne. Taky chtěl požádat soud o zastavení vašeho vyšetřování. Co? A soud se to povolí? To je vždy automatické. Co odvolání? Na základě čeho? Navíc Don říká, že má policie dost jiné práce. No už musím jít. Trochu jsme tady zatím hlasovali. O tom, kdo mě má radši? Něco takovýho. A jak jsem z toho vyšel? Rozhodli jsme se. Jednohlasně. Že si s tebou ještě pár kol dáme. Díky. Nesmíme Gacymu nechat náskok. Co kdybychom se Gacymu pověsili na paty a pořádně ho vystresovali? Díky. Platíš? Jo. Tak fajn. Do dneška ti chlápci vytáčeli nás. Pojďme to teď otočit, Majku. Dotlačit sympatiáka Gacyho k tomu, aby schodil masku. Lepit se na něj jako slepice na flus a nedat mu pokoj. To zní dobře. Chci ho znervóznit, Majku. Chci mu ukázat, že víme jo. Víc. Jo. Něco mi už pár dní vrtá hlavou a nemohl jsem na to přijít. A dnes ráno po té schůzce mi to docvaklo. Na druhé schůzce mi paní Tresková řekla o pár věcech, které se ztratily zároveň s jejím synem. Byla mezi nimi i malá přenosná telka, co mu koupila. Co to je? Mám tady pár fotek z té naší legální domovní prohlídky u Gacyho. Pamatuješ na prádelní kložnici? Jo. Našli jsme tam prsten mladýho Treska. Koukni, co na tom prádelníku stojí. Schovává si paní Tresková od těch věcí záruční listy? Nějaké záruční doklady? List, jo. Už jsem jí poprosil, ať nám ho najde. Cokoliv, na čem by byly ty údaje. Nebude to hned, ale aspoň něco. Ne, tohle je slušný. Toho hajzla dostanem, pánové. Ozvu se. Dobrá práce. Šikovnej maník. Všichni jsou dobří. Jen ať Gacy není lepší. Majku, co kdybychom na něj zkusili vybalit jména těch dalších kluků? Proč ne? Když ta bláznivá ženská popisovala,
Kde jsou těla? Někde v temnotě, u staveniště. Věřil jsi? Po tom, co jsem od ní včera odjel, jsem celou noc jezdil po Des Plaines. Zajel jsem všude, Mike. Víš, kde je takový ten starý skautský tábor? Jo, vím. Tam jsem taky byl. Jo. Hledám dál. Takže ty těm blábolům věříš? Hele, věděla i o mý cistě v zádech. O tý teda v novinách rozhodně nepsali. A co oni říkala? Řekla mi, že ta cista prej zmizí, až dostaneme Gacyho. Začínám chápat tvůj osobní zápal, kámo. Jo, už musím. Zatáhneš to? Paní Tresková? Našla jste doklad od té televize? Oh, bohužel, hledala jsem všude. Je důležitý, že? Hodně. Pomohl by vám toho chlapa dostat? Možná. Někdy si říkám, že jste se u nás snad ani neměli objevovat. Je to těžké přijmout fakt, že je konec, že se nám už nevrátí. Víte, loni v létě nám zavolal jeho dobrý kamarád z Los Angeles a pozval nás k sobě domů na prázdniny. A na chvilku jsme zadoufali. Malý záchvěv naděje. Moc mě mrzí, že vám působíme bolest. No jo, to víte. Ještě se pořádně podívám po těch dokladech. A co třeba tady? Člen rodiny zemřel nedávno. Pohřbili ho teprve před pár dny. Tohle je otec Johna Gacyho? Mhm. Promiňte, poručíku, proč jste tady? Kvůli tomuhle neboštíkovi? Ne, kvůli jinému. Víte, možná to bude znít morbidně, ale spousta mých případů se tak nakonec prostě vyvrbí. Myslíte, že je možné, aby se sem někdo v noci vkradl a pohřbíval si tady na vlastní triko? Jistě, možné to je. Máme tu jen dva noční hlídače. Tady? Bože můj, jestli uvažujete... Na to byste potřeboval povolení ředitele. Ne, nebojte, chápu. Dáte mi jeho jméno, prosím. Můžeš mi to sakra vysvětlit, ty genie? Tak už ti volali ze staveniště. To si píše, že jo? Ty si fakt myslíš, že odstraní 10 tun hlíny? Možná, že je pod ní Chris Gen. Médium zase promluvilo? Ale no tak, ty naivko jeden. Jen pohádky. Hele, ty jsi vykecal Carstonovi ten anonymní telefon. Nevím, asi jo, moje chyba. Hlavně si udělal chybu, když si profláknul tu vědmu. Měl bych to vyšetřování na fleku zarazit, jasný? Ale nezarazíš. Ne. A víš, proč ne? Proč? Jestli toho Gacyho nedostaneš, ve hře není jen tvá kariéra. Ale po té žalobě si můžeme hledat práci vrátního oba. Proč? Byla to moje práce. A já ti ji povolil. Je vinen, voli. No, to doufám. A nejde jenom o Chrise Genta. Já vím. Dostanem ho. Buď přesný, prosím. My, můj tým, věří tomu. A přesvědčil jsi i Paxtona? Jo. Jo? No, moc času už vám nezbývá. Asi bych měl zvýšit pár platů. Díky. Co je pár set babek proti 750 000? Ty, Joe, neber si to moc osobně. Proč? Počítej s prohrou. Ten prachant má konexe, je mazaný jak liška, prostě... Míliš se, voli. To za pár dní zjistíme. Dobrou. Thank you.
řešáků nechceš. Čau, chlapi. Přijdou takový dva volové, zatněte drátek, je? Jasně. Čau. Poslouchej. Ukaž těm dvěma poldům za mnou, kdo je tady pán, ne? Tady nejste ve svém rajonu, nechci tady mít problémy. Jen klid, Johne. Vypadněte hned odsud, oba. Toho mladýho fišáka mi nevyhazuj. Je to v pohodě. Ptá se, jestli si nedáte panáka. Já bych si dal, frajer. Hele, co jste zač? Jejich šéf. Nesu vám pozdrav. Od Johna Mikloviče. Prý u vás pracoval. To jméno mi fakt nic neříká. Tobě? Co? On mi vás popsal přesně. Uřvaný pupkáč. Hele, nalej Johnovi. S kým si myslíš, že mluvíš, ty zmetku? Okamžitě mi řekni svoje jméno, ty sráči. Zažaluj tě i s tím ksindlem Polákem. Děláte velkou chybu, Johne. Stojíme při vás. Ten Polák si koleduje, když vám nechci vrátit auta. Všechno dostanu zpátky. Jasně. I to prkno z pouty, Johne. Prkno? Jaký prkno zase? Ty jsi tam po sobě nechal nějaký krámy? Nemám páru, o čem mluvím. No. Že by? Neuděláme si u vás mejdan? Zajistíš společnost? Nikoho nepotřebuji. Greg je náš fešáči. A Kaslo bude držet jazyk za zuby. Viď, Brouku. Před kým? Kozenček si ho zas pozve. Koupil od někoho auták, co patřil jednomu z těch pohřešovaných kluků. Tak co, jdeme do tlaku, kámo? Tak co ten Mikloviče, co? Nevím. No, pustil jsi ho mu na špacír? Ne, já s Fízli nemluvím. Budeš si dávat majzel, nebo si tě přísahám Bohu podám, že jsi to neviděl? Já nic jim neřeknu. Kdyby něco, tak ten auták si spořídil na aukci, jasný? Johne, teď víš, že tě poslechnu na slovo. To si piš. Na slovo, slyšíš? Otevři to. Přestaň, Johne, už toho bylo dost. Řekl jsem ti, abys to otevřel. Dělej! Zasranej polské čmucha. Měl by si na příští návštěvu vzít plavací kolo. Od té doby, co jsme odstranili čerpadlo, přibylo vody. Voda, nevoda, teď tam nalijeme tunu betonu a bude. Poručík Kozenčík, Hendrix ze staveniště. Odstranili jsme ten nával, celý. Ne, poslouchejte, žádný tělo se tam neobjevilo. Já ztrácím čas a vy prachy. Bohužel. Pem, zavolejte šéfovi, že za ním zajdu. Jistě. Našla to. Kdo co? Paní Tresková, ten záručák k televizi. Kde je? Tamhle sedí u stolu. Tedy nám sehnal to sériový číslo. Jo. Co tam dělá? Domlouvá si nějaký další kšeft. Aspoň to tvrdí.
Předem nám hlásí, kam jde, jako kámošům. Dokonce nás pozval k sobě. Myslíte, že byste se tam dostali? K čemu? Omrknout tutelku v ložnici. Jako s povolením nebo bez? Musíme zjistit, zda patřila listu Treskovi. No jo. Jestli vás tam najde šmejdit, bude to průš. Nechávám to na vás. Bacha, už jde. Pan Kozenčák! Jdete po mně nebo po nich? Měl bych po vás jít, pane Gacy? Helejte, já si odsud frnknu, kdy se mi zachce. Klidně i někam, odkud mě nevydají. Co třeba do Brazílie? To bych nedělal. Že ne, vy mě nezastavíte. To není pravda, vy to víte. Jak není, ty zasranej? Pozor, pane Gacy. Dej si voraz, Joe. Tohle už pana Gacyho obtěžuje. Našli jste si kamaráda, pánové? Jo. Nepřepískl to, Johnny? Ne, to nic, nic se neděje. Vy za to nemůžete. Syn na vás může vyskakovat, co? Ale nic netrvá věčně! Slyšíš mě? Máš utrum! Už někoho poznal? Pan Kaslo si nevzpomíná, že by kdy viděl někoho z pohřešovaných. Za chvíli nám tady popře, že nám kdy řekl o Gacym a o tom, jak vyjížděl po Hošáncích. Jo, to jsem řekl, ale nevím, co s nima dělal. No fakt. Zdravíčko. Hele, tedy, mně se tomu nějak nechce věřit. Nebyli jste s Gacym jenom kolegové, chodili jste na pivo. Na večírky. Bydleli jste spolu. To není trestný. Viděl jste ho, jak si vodí kluky do garáže. Až když jsem se odstěhoval. Aha, a pak to auto, co vám Gacy prodal, patřilo jednomu z pohřešovaných. Odkud se to auto vzalo? Zeptejte se, Johna. Ale já se ptám vás. Koupil jsem to auto na jedný takový aukci. Aha, a tomu věříte? Jo. Ještě jeden úsměv a rozmáznu vám ho po ksichtu. Tedy John Gacy půjde bručet. A vy půjdete bručet s ním. Když nám nepomůžete. Nemůžu vám přece říct to, co nevím. Ne. Tak tohle je poligraf tedy. Čili detektor lži. Ukáže, kdy lžete a kdy říkáte pravdu. Ale je to na vás. Nemůžem vás k testu nutit. Johne, co chcete? Jsme promrzlí na kost. Stěžujte si Polákovi. Je to debil, Johne. Nechcete si s námi dát panáka? Zveme vás. Pak bychom se mohli jít koukat na telku. Mám ještě nějakou práci. Když už s námi nemůžete jít, nechcete nás pozvat k sobě? Co jsme si, to jsme si, že jo? Setkal jste se někdy s Chrisem Gentem? Ne. Podle přístroje nám lžete tedy? Viděl jsem ho. Kde? Tenkrát v noci, v lékárně. Viděl jste Chrise, když venku domlouval s panem Gacym brigádu pro firmu LPV? Ne, hned jsem odjel. Věděl jste, že na něj Gacy venku čeká? Ne. Odvezl pak Gacy Chrise k sobě? To nevím, tehdy jsem nejel k němu, ale domů.
Díky za pozvání. Máte skvělý bývák, Johne. Hezká sbírka zbraní. Chodíte na lov? Vy snad ano? Já jo. Tak co pijete? S kockou. Taky bych si dal. Moment, kam máte namířeno? Jdu na záchod. Hej. Hele, kde mám pití? Tohle je nádherný pokoj, Johne. Jo, tyhle palmy, to je originál. Slušný. Tady máte. To jste vy, s Rosalind Carterovou. No jo, to jsem. Báječná první dáma. A taky milá. Ty jo, muž roku, to je něco. Zorganizoval jsem jim průvod. Děkuju! Co tam sakra... Děkuju, co tam děláte? Hned jsem u vás. Neseš pití, Johne? Vypadněte. Oba, seberte se a táhněte! Dejte mi oba pokoj! A jestli nejste úplně vypatlaný, vyřiďte tomu Polákovi, ať udělá to samý! Tak co? Mám to. Říká vám to něco? Ne, pane, co to je? Na to se právě snažíme přijít. Já vám teď přečtu seznam míst. Třeba to pomůže. Pokud je vám některé povědomé, řekněte mi pouze ano nebo ne. Tree Line Road. To je u řeky? Ano nebo ne? Ne. Summer Hill Road. Ne. Jej si ho dům. Jeho garáž. Ložnice. Podkroví. Prostor pod podlahou domu. Já už tohle nechci. Byl jste někdy tam dole pod domem tedy? Nebyl. Jistě tedy, ale co Gacy, co tam dělal? Keci, vám je fuk, co se mnou bude. Ne. Ne tedy, není. Musíte mi to věřit, dobře? Jen nechci, aby ten chlap ublížil dalším lidem. Rozumíte? Nechal jsem ho. Jednou jsem mu to dovolil. Znamená to, že jsem grázl? Ne. Vykopal jsem pro něj tam dole několik jam. Dole pod domem. Říkal, že prej na kanalizaci. Thank you.
Je tu Karlsnova? Bohužel, právě odešla. Tak to je blbý, musím s ní hned mluvit. Seženete ji doma, ale až pozdě večer. Tak ven s tím, co jsi tam tomu Polákovi na mě vyžvanil? Nic, přísahám. Vím, že kecáš, grázle. Nekecám a neříkej mi tak. Jo? A proč mi ti dva ocasové teda přišli čmuchat do baráku? Nevím, Johnny. Fakt ne. Proč mi to dělá? Proč mi tohle dělá? Vždyť jsem vůbec nezlobil. Jestli zjistím, že jsi kecal, ty bastarde, zabiju tě, rozumíš mi? Zabiju. Průšvih. Nedostali jste se dovnitř? Ale to jo. Já až do ložnice. Ale zapsal jsem blbý číslo. Modelový místo sériovýho. No jo, byl jsem vynervovaný. Malem jsem si pustil o kalhot. I když by to bylo asi fuk, protože mu to tam smrdí jako v tchoří noře. Já se nesmál tobě, taky bych byl nervózní. Ale my to teda vedeme, co říkáš? Musím vypadnout. Pojď, zajdem na pivo, ať to spláchnem. Poručíku? Ano? Nahráli jste tu Kaslovu informaci o podzemní místnosti, nebo ne? Bohužel ne, madam. Byl na chodbě. Mikrofon byl od něj moc daleko. No, to je smůla. Co detektor lži? Máte alespoň z něj nějaké závěry? Ne, nic definitivního, ne. Takže nemáte čím dokázat, že Christopher Gent byl v Gacyho domě. A jaký důkaz by se vám zamlouval? Na povolení k prohlídce? Jedině tělo. No jo, na to ale potřebujeme tu druhou prohlídku. Těla jsou totiž uvnitř. Je pozdě. Omlouvám se, madam. To je v pořádku. Mimochodem, v pátek ráno má proběhnout soud s Bartnem. Už tento pátek? Vždyť to je za 3 dny. Máte kliku, že to není zítra. Za daných okolností jsou vaše šance k získání dalšího povolení k prohlídce mizivé. Dobrou noc. Kde to je? To je moje ochranka. Fakt. Já dělám tajného ve speciální jednotce chicagské policie, ale nikomu ani muk, jasný? Jo, jasný. Moment, Johnny. Kdo je ten kluk? Můj kámoš Billy, jdem si zahrát kulečník. Chceš ho hrát, Billy? Jasně. Díky, že nás hlídáte. Přece by si teď nic nedovolil, když víš, že tady jsme. Vzbudil jsem tě. To nevadí. Koupila si stromek.
S Michaelem? Nechtěl tě otravovat. Jo, slíbil jsem mu ještě něco. Jak to vypadá? Zatím nic moc. Pojď si lehnout. Ale za chvilku zase vstávám. To nevadí. Chybíš mi. Ty mě taky. Jak se jmenoval ten zubař? Myslíš Ernieho Schindlera? Jo, Ernie. Měla jsi z tehdy radši vzít Ernieho. To ještě můžu. Ach jo, takový krok udělám u policie. A pořád mi nejde na rozum, čeho jsou lidi schopní. Málo mi to pálí. Víš, mě stačí podívat se na chlapa, jako je Gacy, a dělá se mi zle. Pálí ti to dost. Jestli Bůh existuje, tak... Joe, přestaň. Tak jak může nechat takovýho chlapa naživu? Dává nám život. Jak s ním naložíme, už je jen na nás. Myslíš svobodnou vůli? Ano. Myslíš vůli jen tak zabíjet nevinný kluk? Nech toho. A přestaň mě takhle vyslýchat kvůli mému přesvědčení. A přestaň se trestat. Jak to jde? Žádná sláva. Poradím tě, no. Nejdřív se připrav. Vem si tágo. Spevni hřbet ruky. Namysl jemně šťouchni. Jo, hned je to lepší. Pojď ještě jednou. Ne, sehni se níž. Níž, ne to tak, správně. Tak. Hey, vidíš, že to jde. Motá se mi hlava. Tohle jsem ještě nehulil. A děláš si prču. Možná párkrát. Není moc tvrdá. Nepak, proto jí říkají rekreační droga. Víš to, co? O nic jiného ani nejde, jen si trochu dáchnout. Víš, co by ti bodlo? Další frťánek. Pak si ještě dáme hru. Trénovat se musí. Ti chlapi tě hlídají poctivě. Jo, od toho jsou taky placeny. Už se zlepšuju. Jo, učíš se rychle, Billy. Možná tě později naučím i jiný věci. Jaký? Jedno takový malý kouzlo. Na, napij se. Kopni to do sebe, na, jak se šlapne. Jo. Hodnej. Thank you.
Proč se tu zamykáš? Mám nervy. No, ten kluk je furt uvnitř. Jo. Máš liberální názory na sex, Billy? Cože? No, jsou různý způsoby, jak si vyhodit z kopejtka. Já mám holku. A ne jednu, viď? Taky seš fešák. Hm? Díky za hru. Užil jsem si. Bylo mi potěšením. Už musím jít. Jasně. Co ještě šláftruňk? Fakt musím běžet. Moment. Ještě jsem tě nepředvedl to kouzlo. No, nevím, už je dost pozdě. Ale no tak, Billy. Snad se nebojíš? Ne, jen je fůra hodin a já už musím. Nezdržím tě, jen ti to předvedu, aby ses měl před tou svojí čím vytahovat. Hm? A to si jako musím nasadit. Ne, ty si je nenasadíš. Ale já jo. Hm? Tak pojď. Pojď. Hlavně pořádně zacvaknu. Tak a je to. Teď jsou pěkně natěsno. Teď nevím, jestli... Teda ty ale držej. No jo, podrž. Slušný, co? Páni. Jak to děláš? A tady je taková páčka. Lup a seš volnej. Zkusíš si to? No tak. Jenom si to zkus. No takhle ne. Musíš mít ruce za zády. Hm? Vypadá to pak líp, víš? Za záda ti není vidět. No tak. Šikulka. Jedna ruka. A druhá. No tak. No tak, zkus to. Nejde mi to. Fakt ne. Sundej mi je. Prosím. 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 Víš, v čem to spočívá? Ne? Tak já ti to prozradím. K tomu kouzlu potřebuješ klíč, ty hajzle. Ale co je? Nech toho. Neubližuj mi. Prosím, neubližuj mi. Správně. Prosím. Jenom hezky popros. Tak pros. No tak. Prosím. Prosím, neubližuj mi. No, jen mluv, fešáčku. Ukaž, jak to umíš. Prosím. Prosím.
Odvezu svýho hosta domů. Jestli chcete jít s náma, tak žádný divočiny. Ten parchant nás honí jak nadmutý kozy. Připadám si jak debil, ty ne? Promiň, že jsem byl drsnej. Dostanu se domů i sám. Ne, ne. Neblázni, mě to nevadí. Líbí se ti v práci? Jo. Výplata dobrá? Jo. Tak. Řekněme, že tohle je bonus. Tu máš. Vem si to. Ber to jako přesčas. Tak jedem. Parádní motorka. Lenny se vrátí předpoledne. Kdy čekaj to malý? Hned po Vánoci. Dneska ráno jel s Hildou na kontrolu. Něco vám řeknu, doktore. Jestli mi ten sráč nedá pokoj, tak za sebe neručím. Prostě ho zastřelím. No, hlavně klid. V pátek už bude po všem. Žádný strach. Až podáme tu žalobu, tak... Přestane vás otravovat na to tata, Johnny. Určitě. Ano, Johnny, za to vám ručím. Co sakra čumíš? To je ale kreatura. A to si říkáte policajti? Táháte se za mnou jako smrad. A vy ho nerad? Už nevíte, co byste, že jo? Nic na mě nemáte. Hele, s těmahle dvěma se budu soudit taky. Stejně jako s Kozenčíkem. No tak, připište je na seznam. Tohle přece nemáte zapotřebí. Přesně tak to nemám. Za pár dní to bude za vámi. Vyřídili byste vzkaz tomu nablblýmu Polákovi, ať si od pátku začne hlídat svůj zadek. Dobrý den. Omlouvám se, že jsem tu pár dní nebyl. Tady je jeho foťák. Pomohl vám aspoň. Víte něco nového o Krysovi? Kdy toho chlapa zatknete? Nech to na policii, miláčku. My děláme, co je v našich silách. Víte, Chris udělal nádherné fotky. Fotek s ním ale moc nemáme. Možná bude něco na filmu, co vyvolává Cindy. My jsme teda hostitelé. Nechtěl byste s námi poobědvat? Myslíte Cindy Beckovou? Tu dívku, co pracovala v lékárně s Chrisem? Ano. Nevíte náhodou, kdy nechávala ten film vyvolat? Nemohlo to být té noci, co Chris zmizel? Brede, při prohlídce u Gacyho jsem vzal ústřížek z fotolaboratoře, neviděl jsi ho? To už byl minulý týden. Vzpomeň si, modrobílý ústřížek, takový malý, bylo na něm jméno obchodu. Je to důležitý. Ano, mohlo by být.
To je ono. Ano, obálka s tímhle číslem byla odeslaná k vyvolání 11. prosince. Jo, Cindy Beckova. Ale nechápu. Byl v odpadcích vašeho známého pana Gacyho. Ano. Jo, jo. Díky, pane Austine. Spojil se s tou Beckovou? Jasně, jo, já fajn. Ve škole mi řekli, že je teď na nějakých plaveckých závodech a vrátí se až na večer. Jak se tam ta věc sakra dostala? Prošli jste její výpověď z prvního dne? Jo, o filmu nebo ústřižku ani slovo. Chci s ním mluvit co nejrychleji. Školní autobus staví přímo před školou. Počkáme na ní, fajn. Tam jdeme. Nazar, hele, nechtěl bys si pořádně přivydělat. A kde jako? Na stavbě. Ten chlap si nedá pokoj. Takovým prachům jen tak někde nepřijdeš. Jen pojď, nasedni. Cindy, poslouchejte mě, prosím, je to dost důležité. Tohle jsme našli v domě muže podezřelého z Chrisovy vraždy. Prosím. No. Strčila jsem mu to do bundy. Do té bundy, kterou si oblékl na pracovní pohovor? Ř-
Řekla jsem mu, ať si ji oblíkne, protože venku mrzlo, tak aby se nenachladil. Je si jistá, že mu ten ústřížek dala do bundy ten večer? 100%. Ale tu bundu jste u Gacyho při prohlídce nenašli, ne, že? Ne, nenašli. Ale ústřížek ano, madam. Ne. No, pořád nevím, jestli to stačí na druhou prohlídku. Co? A co teda ještě chcete? Zapomínáte, že je na vás podána žaloba poručíku. Tím spíš přece. Chtělo by to trochu opatrnosti. Víte, ústřižek od fotofilmu nemůže plně prokázat, že Chris Gant byl u Gacyho doma. Když se unáhlím a vy to projedete, uřízneme si ostudu. Ostudu? Chris Gant je mrtvý. Stejně jako další kluci, vy mluvíte. Joe. Hoskinsi, promluvte si s Kozenčíkem. Projděte si výpověď té dívky. A další až ráno. No, ale my... Kam to tak rychle zmizela? Má permanentku na zápasy Bulls. Probereme to u mě v kanceláři. Ne, žádná kancelář. Poslouchejte vy jeden prďolo. Na tyhle kraviny není čas. Potřebujeme udělat druhou domovní prohlídku dřív, než nám Gacy s tím svým právníkem zatnou tipec. Ale to mi nepovídejte. Jo. Jacob! Jacob Vance! Už aby byl pátek, musíte ze mě setřást ty magory, nebo z nich chcípnu. Já z nich prostě chcípnu. Fajn, Johnny, už je pozdě, jdeme. Zavijme. Tak se na to spolu podíváme, žádný strach, kde se? Koukněte se na ně, jdou pryč, Jacob, jdou pryč. Jo, jo, zařídím to. Vypadněte odsud. Dostali jsme příkaz sledovat Gacyho. Jen plníme svou povinnost. Nesmysl, to je naprosto nezákonné. Stejně jako únos a vražda. Co tam děláte? Co tam dole děláte? Proč se s ním bavíte? Šmírujou mi po baráku, Jakeu. Ten prolhanej blbeček Kaslo, ten grázl. Jsme doma. Vstávat, vstávat. Děje se něco? Ne. Pořád je uvnitř. Dělejte, co chcete. Hlavně ho zadržte. Střílejte na pneumatiky, kdyby něco. O čem to mluvíte? Co se stalo? On se chová jako zvíře. Jako by to ani nebyl on. Vraťte se, Johnny. Jste tak sjetej, že nevíte, co děláte. Prosím, Johnny, zavolám doktora. Běž ode mě. Běž ode mě. Musím zpátky do práce. Ti kluci bez pořádného dozoru hovno udělaj. Zvláště Gant. Ten si zaslouží chcípnout. Jako ostatní. A jo. Ups. Za ním, chlapi, vždyť vám utíká. Thank you.
Díky, že jsi přišel. Stejně jsem nemohl usnout. Pořád jsem přemýšlel nad tím Gacyho domem. Ten puch. Má rád čisto, kdyby se mu tam podělal pes, zabil by ho. Asi vím, co to bylo. Znám ten puch z doby, kdy jsem dělal u Čikéksky. Je to šílený, ale takhle to páchne v místní márnici. Jdeme. No tak, Johnny, ještě jsem ani nesnídal. Chci, abys mě zavezl domů. A chvilku tam se mnou zůstal. Mám plnou hlavu starostí, musím přijít na to, co budu dělat. Zavezeš mě, jo? Neomylně poznal ten smrad v koupelně, protože strávil v místní márnici víc času, než vy na všech těch basketbalových zápasech, nebo kam to chodíte. Jak jste se dostali dovnitř? Šlo o nepovolené vniknutí nebo nějaký fígl? Ano. Jo, mý hoši porušili pravidlo. Nechali se ve službě od Gacyho pozvat na panáka, a to přímo k němu domů. Je snad nějaký zákon, který zakazuje čůrat v domě podezřelého? Hele, vy mi říkáte, že nemáte dost důkazů k povolení další domovní prohlídky, takže se podíváme na to, co máme, ano? Za prvé, ústřižky od fotofilmu. Ústřižek, který Cindy Becková osobně vložila do bundy, kterou měl Chris Gent na sobě té noci, kdy zmizel. Tento ústřižek jsem našel u Gacyho v kuchyni. Dále máme zkušeného policistu, který před soudem odpřísáhne, že cítil pronikavý pach mrtvoly v koupelně Johna Gacyho. Za další máme auto, které John Gacy prodal Tedovi Kaslovi. To auto patřilo dalšímu pohřešovanému, jehož prsten jsme našli v Gacyho prádelníku. Stejně jako spoustu dalších suvenýrů, které si podobní úchylové schovávají. Kaslo přiznal, že kopal nějaké jámy přímo pod Gacyho domem. Prý měli být na kanalizaci. Máme dalšího pohřešovaného, Mikloviče. Ten taky čirou náhodou pracoval pro Gacyho. A můj vyšetřovací tým mi právě sdělil, že Gacyho právník nás zoufale žádá, abychom toho chlapa dostali. A teď mi prosím sdělte, co víc potřebujete. Žádost o povolení prohlídky, s vámi se píše Don. Děkuju. Ne, já to zvládnu sám. Jestli jde kápneš božskou, tak zabiju John sebe nebo tebe. Je ti to jasný? Já to rád, prosím tě, kaplu, slyšíš? Asi bychom tam měli jít. Metku jeden. Poli psi. Hele. Je mu úplně hráblo. Jednu chvíli hrozí, že mě zabije, pak zas hned vyhrožuje sebevraždou. Tohle je prej dárek na rozloučenou. Já to nepoužívám, fakt. Bacha.
a ústřižek nalezený v domě podezřelého během domovní prohlídky na Summer Hill Road. Pořádně to zajistěte. Žádný strach. To jsem já, Paxton z Delty. Zdá se, že Gacy má namířeno na letiště. Jak jste daleko od letiště? 3 míle. Jestli pojede tímhle tempem, tak jsme za chvíli všichni mrtví. Myslíš, že chce odletět? Aspoň to tvrdil Kaslovi. Zatkněte ho a přivezte sem. To nejde, teď ještě ne. Na základě čeho? Jak to mám sakra vědět? Něco si vymyslí, Majku, ale hlavně, ať vám neuteče. No, je to váš případ. Ale jestli ho obviníte z nějakého nesmyslu a pod barákem nic nenajdete, nejen, že bude volný, ale počítejte i s tím, že vás všechny zažaluje o $5 milionů. Proč jste mě zastavili? Vystupte z auta, prosím, jste zatčeni. Za co jako? Za držení, užívání a distribuci omamných a psychotropních látek, pane. Ahoj, Joe. Jdeme na to. Smrt. Bože, to je děs. Odsud vane ten smradlavý vítr. Jak to, že jsme to napoprvé necítili? Podzemní voda. Uvolňuje se postupně. Pak zní jde ten hrozný zápach. To nakreslila ta vědma. No, uvidíme, co najdu. Vypni topení. Zapotíme se teď až dost. Když začnete lidi zatýkat za sedativa, bude brzo za katrem půlčíky. A navíc, Kaslo kecá. V životě jsem mu prášek nedal. Tohle je ten slavný páně Poláků v detektor lži? Jdu do toho klidně. Možná máme i jiná obvinění. Ale, jaká? Záleží na tom, co u vás doma poručík najde. Tak on je u mě.
Aha. No až se to dozví můj právník, tohle už ten židák trošičku přehnal. Má příkaz k prohlídce. Ten je mu k ničemu. Stejně nic nenajde. Poručíku, zavolejte radši soudního lékaře. Máme tu pozůstatky dvou, možná tří těl. V základech domu Johna Gacyho byly nalezeny pozůstatky těl 25 chlapců, kteří byli uneseni, znásilněni a zabiti během posledních 6 let. 26. tělo bylo nalezeno pod betonovou podlahou v garáži. 27. tělo pak pod parketami v obývacím pokoji. Volal šéf. Poprosila jsem ho, aby mě sem zavezl. Vypadáš strhaně. Je mi hrozně smutno. Už je po všem. Ty seš pěkně zabejčenej Polák, víš to? Přestalo to bolet? Přesně jak říkala ta vědma. Jo. Tohle se ti povedlo. Tělo Christophera Genta v domě nalezeno nebylo, ale jeho modrou bundu, kterou mu oblékla Cindy Becková, objevili ve skrýši za krbem. Poručík Kozenčík po Chrisi Gentovi nadále pátral. Už protože jeho rodičům slíbil, že ho najde. A třeba i mrtvé. O 4 měsíce později bylo jeho tělo objeveno na soutoku řek Des Plaines a Illinois. Ano, je to on. Chris Gent. Ne, já to udělám. Řeknu jim to sám. John Gacy byl souzen a shledán vinným z vraždy Christophera Genta a dalších 32 chlapců. Čeká na vykonání rozsudku smrti ve státní illinoiské věznici. Vyšetřovací metody poručíka Kozenčíka a jeho týmu se staly podkladem pro učebnici FBI. Státní a místní policejní jednotky z ní čerpají při sledování a zatýkání sériových vrahů. Neměl lehkou smrt. Christopher před smrtí hodně trpěl. Já jsem si vždycky jistá. Stromy. Spousta stromů. A voda. A věž. Něco, co tuhle věž spojuje. A cedule. A pak
Velká hromada hlíny. Je tam spousta jeřábů, nákladňáků, strojů. Napadá mě nějaké staveniště. A cedule. Evergreen. Evergreen. Jak se to tady jmenuje? V českém znění Vladimír Čech, Petr Oliva, Ivan Jiřík, Daniela Bartáková, Otakar Brousek mladší, Dagmar Čárová, Jaroslav Horák, Zbyšek Horák, Jiří Hromada, Oldřich Hajlich, Petra Jindrová, Bohuslav Kalva, Jaroslav Kaňkovský, Radek Kuchař, Kateřina Lojdová, Václav Mareš, Antonín Navrátil, Anna Remková, Libor Terš, Jakub Werenberg, Olga Želenská a další. Překlad Alžběta Šáchová. Zvuk Michal Závěrka. Produkce Martin Kot a Eva Blaškovičová. Dialogy Anna Fialková. Režie Jiří Balcárek. České znění v DV agentuře SRO v roce 2009 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.